Jo, já jsem to viděla. A teď vidíš, já si dám všechno. Jako těsně. To nejvíc jde. Vrať mě to, vole kapko. Nebuď čomen, to si to Já jsem jako neto, nedělá to mě tohle. Jaj. nehraj to, hraj. Ty vole. Já jenom čekám. To je taky dobrá. Amerika. Tak takhle se v Brně hrajou šipky, jo, to je playoff, prosím. Tady nejsme v Brně. Jo. Nedal. Jo. Bolí? Jak jsi spadla? Teče krev, že? No, konečně výborčí. Nestála pikla. Když se připojí, Nestála zapikla, to se nepočítá. kdybych to zapikla, tak to platí. Romane, nekrvě, co krvácí. Ti je špatně z krve, to víš, no a je blbě potom. No tak když to na... Nekece a hraj. Jasný, že to potom uplatí, jako víš to. To už nedáš. Však ty co zapichnutý vrát. Ty už opíchal. Jo, poprvé. Já mám míří, dítě. Adrenalin, hej, nechápeš.